Hodně příjemná jízda na kole ve větru, v zimě do práce. Čau, tady Emil, pondělí, novej den, jdeme na to. Zajímavý, když to vezmu trochu centrem, tak je to až o kilometr kratší do práce. Poučím, jdu pracovat. Oto, hurá do větru. Jsem takový hotový pořád, no, bolí mě trochu hlava. Nevím, co ze života. Ale brečet mi jde krásně. Je pondělí, to znamená, že jdu skočit do Vltavy. Já vlastně pořád říkám, že se jdu otužovat, ale vzhledem k mý otužilecký formě, to je opravdu jenom 5-vteřinový ponor, trochu hekání a hraní si na otužilce. Tak dneska zas. Hanka je moc slavná, zase něco natáčí. Může, že jo? Jasně. Protože Emik dělá takový vlogy, každý den točí na YouTube, jmenuje se to Hrdý plešon, to můžete dát do té televize. A protože Emil hodně běhá, tak motivuje lidi k běhání a ukazuje jim prostě ty trasy běžecký, že v Praze, každý si myslí, že v Praze se nedá běhat, ale v Praze se dá běhat krásně, protože tady jsou super prostě trasy a je to i zajímavý, když se běží ráno nebo večer, tak je to zajímavý tím městem běžet. Takže když se, vážení přátelé, podíváte na Hrdý plešon na YouTube, tak tam uvidíte úplně krásný videa, kde se všude dá Praze běhat. Přesně tak. A tam trénujeme, abychom se mohli zúčastnit jednou za rok, protože my nejsme žádný otužilci, ale jednou za rok chodíme na Memorial Nikodéma na Vánoce, na Štěpána. A to je takovej náš motivační cíl a proto vlastně to děláme, ale neděláme to jenom proto, ale děláme to proto, protože tam je sranda, protože tam jsou kamarádi a protože je to taková zase jiná náplň dne. Buď jsme tady, srvaně! A prý ta voda je dneska strašně studená. A teď tady mrzne. Ale už můžeme být ven aspoň. Štáb České televize. Ale jsem rád, že jsem to dneska trošku prodloužil, asi 2 minuty 55 sekund. To je pozitivní, tak se jdu ohřát. Tak už jsem v té bundě, ale ještě si dohřeju doma. V té hodě člověk úplně na všechno zapomene, protože jenom mrzne. Ale dneska jinak celkově se cítím daleko líp než včera, i když jsem teda nesportoval. Ale síla na tom kole byla. Od žaludku mi bylo blbě jenom trochu, tak možná to pročištění včerejší pomohlo. Jsem na 90%, ale už dělám jakoby nic, jako pořád. Tak jo, jsem doma, dobrou noc.